sobotu 17. září proběhl již 19. ročník tradičního parkurového skákání na střední zemědělské škole. I přes nepříznivé počasí se soutěž konala ve všech 6 kategoriích a přišel se podívat slušný počet diváků. Akce probíhala od 9 do 17 hodin a kromě sledování závodu se diváci mohli občerstvit či projet na koních. Nechyběly ani dětské atrakce. Zlatý hřeb dne představovala závěrečná soutěž Delikan o pohár střední školy zemědělské, kterou vyhrála jezdkyně Zuzana Přibylová na své klisně Queen Gaspary. Na druhém místě se umístil Miroslav Vaníček, bronz brala Natálie Valová. Další soutěž v parkurovém skákání proběhne už tuto sobotu, kdy se na stejném místě utkají amatéři.